zase vidím sebe. To meleš. Meleš to tak jenom. Ne, už je čím. Žádný. Dobrýho. Ne, ty to šlaty. Ale tímhle to má. Ne. Jo, to je Denisa Podlenská. Komentuj to je Denisa Podlenská. To není Denisa Podlenská. Je to Denisa Podlenská. Není to Denisa Podlenská. To je Evička. Ty. Kasíš mě. Nech toho. Já musí na tomto stromu. Jo, nebyla to. Teď to tak sluší. Jo, ale je úplně rudá. To má hlavu jak jednu. Co? To je jedno. To musí být pořádný koment. To jsou hezký šaty. To strašná krása. Ale šaty mám víc. Kolik jich ještě bude? Ty jsme nikdy neznáme, kdo jim neříká. Tak já nevěš, že počkám. Nevěš, že počkám, co jsi říkala? Jo, ještě víš, ode mě. Jo. Moje. Kdo to víš? Já jsem se když minule hrozně bála na těch schodech, že se zabiju, ale úplně strašně. Aha. Tak tam je těch hejter se straškem, že jo? Tak jeden, jo. Ještě bolí ruka. Kolik je tomu napravu? 60? To bylo takové od vás ty šaty. Od vás ty šaty. Ale mého pera. To je se teď. To je nastupoval. Co? Vypadá tak. Teď se tváří jak kedlu, ty vole. Ty taky musí na druhou stranu. Taky musí na druhou stranu. Ty jo, docela málo, takhle vypadá, mi nás bylo víc. Nás bylo víc. Tleskala bych, ale. Tak pokud tě nojámy. Krásný hezký dobrý večer, vítám vás všechny zde v sále v Radovesnicích na slavnostním výdečku tanečních kurzů v roce 2012. Dá se to k neuvěření, ale těch 15 večerů, o kterých jsme se tady scházeli stále a jsme se vás snažili naučit základy tanečů. Snažili se naučit. To je tref. Uběhlo jako voda. Mně se to zdá, jako když jsme se tady sešli na prvém hodně, že to bylo prakticky před 3 týdnama. A když domluvení už fakt bolí ruka. Necelé 4 měsíce. Už
Ještě My počkám. jsme se snažili spolu s manželkou a naším asistentem vám tady vytvořit příjemnou atmosféru, abychom vám tady opravili jenom ty základy, které doufám budete Takhle to zatáhlo. tak jako přece Ve škole si odpočíneš. budete chtít v tom tancování. Tam jenom sedíš, nic neděláš. Naučíte se to jenom tím, že budete tancovat a dokonalovat se. Dále, než ten slavnostní víneček zahájíme, pochopitelně bych chtěl poděkovat lidem, kteří tito taneční kurzy nám pomáhají organizovat. Pochopitelně největší náš dík mých kolegů patří Pískej, třeba to pomůže. s Českou Svanušem. Já se žvěkačko to fakt nedovím. Že i tady nebyla, ona se těšila. Jak jsem říkal, toho zápisu a produkce těch tanečních vás, tanečních vás a doufám, že ten druhý váš patří. Ona se prostě na to nekouká. Já bych zatleskal, protože opravdu bez nich Nevím, tak to jsou. dám